Pane primátore, to, co jsem dnes v žádném médiu neslyšel odpověď na úplně jednoduchou věc, koalice Spolu hledá podporu pro menšinovou radu. Brání vám něco vyslovit jí taky podporu? Nebo jak se k tomu stavíte? No samozřejmě, že ano, my nebudeme v žádném případě podporovat žádnou tady tu variantu na opoziční smlouvu, kterou tady konstruuje pan Zajíček a Spolu, ke které vlastně směřovali od prvopočátku. My skutečně chceme jednat se Spolu o skutečně férové nabídce, kterou Spolu nedodalo. Na stole připomenu leží několik nabídek. Jednak je to ta od nás, to je vlastně ta 5-1-5, potom je to já mám tady 4-3-2-1-1. Tak to máte špatně, protože Piráti, to je 4, 6, ODS 3, TOP to 2, je 6, KDU, to je jenom variace na tu nabídku, která zazněla 22. října, což je nabídka 6 pro Spolu a vy se nějak poperte o těch 5 Piráti se Stanem. Tak já jenom připomínám, že tady je několik nabídek, které leží na stole. Je tady od Stanu například nabídka 5 pro Spolu, 2 pro Stan a 4 pro Piráty. To znamená, těch nabídek, které tady na stole leží, je jako vícero, jenom prostě Spolu je odmítá akceptovat, protože si nepřipouští to, že dostalo méně než čtvrtinu hlasů v těch volbách a s ní nemůže prostě vládnout sama celému městu. A to, na co jste tady narazil, tu otázku, co se vlastně bude dít po těch třech měsících, no mě by to vlastně také zajímalo, co se bude dít po těch třech měsících, tak když vydáte teďka jakousi menšinovou podporu tedy vládě, která bude... Já jsem to pochopil, takže pan Prokop bude chtít jít do otevřené koalice. No já to tak vlastně také chápu, ale jak jsem pochopil, tak minimálně Hana Marvanová ve Spolu tu otevřenou koalici s ANO odmítá. To znamená, já teda nemám jasno, jako, co se bude dít teda po těch třech měsících, vždyť to dostanete do jiného jenom problém. Pane Zajíčku. Víte, já si myslím, že v tuhletu chvíli trochu Piráti matou tělem a snaží se to odvést někam jinam. Oni mají přece dneska večer, zítra ráno, kdykoliv možnost zabránit tomu, co oni tady říkají o posmlouva. Je možné přijmout 4 svoje mandáty v radě, kterou jsme jim nabídli společně se Stanem, vznikne koalice na vládním půdorysu a budeme moci 15. zvolit radu. Nic jim v tom nebrání. Jestli dneska někdo říká, že se tady potřebuje zabránit jako koalici s ANEM, tak jsou to Piráti, kteří tomu mohou zabránit, protože mohou do této koalice vstoupit. Podmínky jsou z naší strany férové a nevidíme jediný důvod, proč by to tak nemohlo být. Dovolím si připomenout jednu věc. Víte, mě trochu mrzí a to, co se odehrálo na vládní úrovni. Koalice Spolu, která na vládní úrovni přizvala Piráty do vlády, přestože získali 4 mandáty jako poslanecké mandáty, přesto získali ve vládě 3 ministry. Já to považuji za velkorysou nabídku, kterou udělala koalice Spolu k nejslabšímu koaličnímu partnerovi, kterého měla. A považuji to za něco, co bylo naprosto výjimečné. Teď v tuhletu chvíli, kdyby Piráti mohli dokázat v Praze, že pochopí a jsou schopni postavit vládní koalici na vládním půdorysu v Praze, tak to mohou udělat, přesto to odmítají. Ještě pane Hřibe, než budete reagovat, já jenom to, co říká Zdeněk Zajíček, chápu správně, že dneska říkala v podstatě to samé i Markéta Pekarová, kterou asi nelze úplně o ní mluvit jako u nějaké velké zastánkyni té pražské buňky TOP 09, ale... Já jsem našel ještě Adama Schillera, což je pražský zastupitel za hnutí STAN, který říká, Piráti dostali nabídku na silové gesce jako doprava nebo majetek. Jan Wolf se vzdal nároku na pozici radního, aby jednání odblokoval. Mrzí mě, že to nedopadlo, ale tahle nabídka byla velmi férová. Tak je člověk, nevím, kdo je Adam Schiller, na magistrátu zastupitelstvu není, pokud vím. Ne, je na Praze 10, ale je za to vůbec netuším, opravdu. Nevím, u těch jednáních nebyl, tak těžko říct, z čeho vychází. No já bych zareagoval asi na to, co tady zmiňuje pan Zajíček. No tak předně je to skutečně tak, že vy jste sami odpovědní za své akce, za své jednání, pokud vy vstoupíte do té opoziční smlouvy, kterou tady máte navrženou od ANO a ke které jste vlastně celou dobu nějakým způsobem inklinovali, tak to skutečně je záležitost, která bude čistě na vaše odpovědnost. To není něco, z čeho můžete obvinit kohokoliv jiného. Vy jste vítěz voleb, máte jednoznačnou odpovědnost za to, jak jsou vedena ta jednání. Skutečnost, že ta jednání velkou dlouhou dobu stála, je rovněž vaše odpovědnost.
Za druhé, co se týče toho vládního formátu, pane Zajíčku, já vám připomenu, že tady byla jakási koalice Piráti a Starostové, tam měla nějakou koaliční smlouvu a pokud vy jako říkáte, že vlastně tady neměla být ta smlouva nějakým způsobem plněna, tak mě to od vás překvapuje. Já jsem měl za to, že jste máte vystudovaný práva nebo tak něco, tak smlouvy mají být plněny. Tak snad pevně doufám, že uznáte, že i ta smlouva, která byla před volbami uzavřena, by plněna být měla a z toho vyplývá angažmá Pirátů ve vládě na celostátní úrovni. A ještě bych se vyjádřil krátce jenom k tomu, co vy jste zmiňoval, že nám byly nabídnuty jakési rezorty nebo gestce nebo něco podobného. Nám byla nabídnutá krajně vytunelovaná varianta těch rezortů nebo gestcí, chcete-li, v podstatě tak, že Spolu vymyslelo, že se vytvoří jakýsi nový umělý radní pro investice. To je něco, co na městě nikdy nebylo. Po listopadové historii nikdy v radě hlavního města nic takového nebylo, že to je jakási umělá trafika, kterou vy jste vytvořili, jak jsem pochopil, představa je taková, že by to měl obsadit nějaký nominant z ODS, jehož jméno nám teda nebylo sděleno, ale je to prostě přesně ten princip. Dobře, ODS teče ne, beton, tečou prachy. Do detailů, a pane Zajíčku, rychlá reakce. Ten problém jenom toho tunelování té gestce spočívá v tom, že potom vlastně ten radní pro dopravu má na starost tak maximálně zametání chodníků a úklid sněhu, tak, ale pane, ne investice do metra, které jste mi odstartovali. Já teda musím říct, jako, že mě překvapuje slovo tunelování ze strany primátora Hřiba, který trpěl a strpěl mimo jiné se svými zástupci kauzu dozimetr v dopravním podniku. Je to neuvěřitelné, co tady v tuhletu chvíli říká. Je to rozdělení kompetencí. A v tuhletu chvíli, jestli Praha něco potřebuje, tak potřebuje investovat. Potřebuje soustředit investovat do strategických staveb, mimo jiné do dopravní infrastruktury, ale i další. A promiňte, neodpustím si ještě jednu věc, protože neustále ze strany primátora Hřiba jsou tady útoky na nás a na ODS a na koalici Spolu. Nezlobte se. Koho chcete moralizovat, pane primátore, jako Piráti? Pokud uzavřete koalici hned po volbách v Plzni s hnutím ANO a v tuhletu chvíli nás budete moralizovat, že tady máme nabídku od ANO, my jsme ji nepřijali, my jsme tuto chvíli jenom oznámili to, že začínáme vyjednávat o menšinové podpoře rady a v tuhletu chvíli skutečně tady žádná dohoda uzavřená není. Ale vy jste ji uzavřeli v Plzni okamžitě ze dne na den a měli jste možnost uzavřít koalici se Spolu v Plzni. Neudělali jste to, nikdy jste to nevysvětlili. Prosím, nemoralizujte ostatní v tuhletu chvíli, když sami děláte někde jinde to samé. Ještě pane primátore, ještě nechme. Ale já na to musím zareagovat. Ale tak my jsme neměli Prahu oblepenou billboardy, že Andrej Babiš je zlo. My jsme neměli Prahu oblepenou billboardy, že Spolu vám lže a kašle na vás. Ten problém je prosím pěkně v tom, jak vy jste se tvářili před volbami a že teď chcete uzavřít ne vlastně otevřenou koalici, ale skutečnou opoziční smlouvu. A s tím tak, dozimetrem, jenom nechme pana Prokopa, pane primátore, já musím pana Prokopa. Vy to vrátíte, pane primátore, pane Prokopa, že se tady manipuluje.